Dneska se budeme ptát lidí, kdo vymění svůj iPhone za Samsung Galaxy Z Flip 4 s ohebným displejem. Co vám jde to vlastně? Že bych vám dal svůj telefon. Přesně tak. Mně se líbí ten nápad toho. Já to nemůžu udělat. Musíš se rozhodnout hned. To je jasný, no. Čekáme na potvrzení, jestli vymění 12 za Z Flip 4. Čau, já jsem Vojta a dneska jsme se tady se Samsungem rozhodli vyzkoušet, kdo vymění svůj iPhone za ohebný Samsung Galaxy Z Flip 4. Tohle je jeden ze dvou ohebných smartphonů, který Samsung aktuálně nabízí. Je jich vlastně ohebná vlajková loď v tom standardním form factoru a nás by zajímalo, jak moc lidi, co používají iPhone, jsou závislí na té platformě a jestli dokážou přejít na ohebný Samsung. Z Flip 4 máme hned několik, tak jdeme zjistit, kolik lidí se rozhodne přejít. Tak jdeme na to. Nejdřív bylo potřeba zjistit, jaký telefon lidi vlastně používají. Jdeme se jich zeptat. Chtěl bych se jenom zeptat, jaký používáte telefon? Xiaomi. Samsung. S10. Xiaomi? Samsung. OK, stop. Potřebujeme spíš někoho s iPhonem. Můžu se vás zeptat, jaký používáte telefon? iPhone 12. 12. Taky 12. 12. To SEčko je velmi starý. iPhone 11. 12. 14 Pro. iPhone 13. iPhone 12. 11. Hele, 12. 12 a ty máš? 12 Pročko, Asi 12 Pročko. to je nejvíc rare. ale to je tvojí mamky, si říkal, ne? Ale jako pro člověka, který je introvert jako já, je tohle to fakt masakr. Galaxy Z Flip 4 jsme vybrali hlavně proto, že je to fakt stylovka se špičkovou výbavou. A říká se, že Applista na Samsung nikdy nepřejde. Tak co je na tom pravdy? Je to pěkný. Jako designově se mi líbí, jakože svenku a tak. It's definitely innovating. Ten nápad toho jebacího telefonu se mi jakože líbí. Jako je to flex. Myslím, jako je to doslova flex, jo? Je to doslova ohebný flex tady. Jdem pro Nokia, ty vole. Mně se líbí ten nápad toho. Ale já bych se bál toho, že se třeba nějakým systémem opotřebuje. Ten kloup jako takovej, tak je certifikovaný na 200 000 ohnutí. Tak to je hustý. Tak první odpovědi známe. A teď je na čase položit tu zásadní otázku. A co bych vám ten iPhone vyměnil za nový Galaxy Z Flip 4 od Samsung? Dám vám nový Samsung Galaxy Z Flip 4 za váš iPhone. Ty jo. A co kdybych vám řekl, že vám tady ten Samsung můžu dát teď? A jediný, co bych chtěl, tak je ten váš iPhone. Samozřejmě smazaný. Já ti můžu dát úplně nový Samsung Galaxy Z Flip 4, když mi dáš svůj iPhone. Bylo nám jasný, že několik odmítnutí nás rozhodně nemine. Jako je to fajn, ale asi zůstanu toho svýho, no. Tak první pokus nevyšel. V pohodě, já to zvládnu s iPhonem asi. Jo? No, tak to nemůžu. Nejde to opravdu? To nejde, no, bohužel. Kdybych měla starší, že bych potřebovala novej, Aha. tak asi jo. Ne, nevyměnila bych to. Neměla bych si takový switch. Ty lidi se toho nějak nechtějí vzdát. Asi ten iPhone nějak moc baví, nebo já nevím. Vojta, co děláš? Nevím, přemýšlím, že se pojďme za to policajta. iPhone za Samsung. A nebo jestli mění bouchačku za Pouta za zemku. Ale počkej, možná má taser kolem pasu. Taser by byl taky dobrý. Ale pak se začala nálada trošku měnit. A některý lidi byli dost nalomený. A co kdybych vám řekl, že když mi teď hned dáte váš iPhone, tak vám dám úplně novej, nerozbalený Galaxy Z Flip 4. Ale ty jsi nalomený, člověče, to mi se to líbí. Já? Podívej se schválně. No, já bych to bral. Ale prostě já nevím, jestli chci jít prostě do tak. Ale ty jsi nalomená, nechceš to? Lákavá nabídka. Zase jsme byli takhle blízko, my bylo hodně nalomený, hodně. Už hodně blízko a ten poslední krok chybí. Čistě logicky, prostě co nevím, jestli to vypadá. Logicky jo. Ale je to takový ten pocit, že jo, že... No jasně, a to je na tom... Mazané jako, no jasně. A to je na tom to nejhorší, protože lidi mají k tomu telefonu jako strašně úzký vztah, jo, že pro ně často ani ty peníze jako takový nehrají roli, tam je ta emoční hodnota. Jako málo co je tak intimní věc dneska, jako je telefon. Lidi vnímají všechno. No a nakonec se ukázalo, že tak horký to asi nebude. A ohebná Z Flip 4 dokázala přesvědčit i některý zarytý Applisty. Mám pro vás takovou unikátní příležitost, že vám dám úplně novej Galaxy Z Flip 4, když mi dáte váš iPhone. A já vám můžu váš iPhone vyměnit za úplně nový Galaxy Z Flip 4. Ne, moje osmička. Aha. Teď. Teď. Moje osmička.
A co kdybyste řekli na to, kdybych tady měl nový Galaxy Z Flip 4 od Samsungu, jejich ohebný telefon, vlajkovou loď, vyměním ho za váš iPhone. Nechce někdo... iPhone to teďka bys byl fakt hloupý. Já ti můžu dát úplně nový Samsung Galaxy Z Flip 4, když mi dáš svůj iPhone. No, jako nejdu do toho, no. Vůbec za nic. Já bych to bral. Jako, co dělám sem datama, jak přenos nebo? Data ti přeneseme. Takže toho půjdem? OK. Jo? No. Ale... Jo. Pojď. Dělej. Tak jo. Jdem na to, pěkně, dobrá práce, super. Jelikož máme Apple Watchky i AirPody a to tak... Tak jestli máš i Apple Watche, tak ti klidně k tomu ještě dám Samsung Galaxy Watche. Jako bez srandy. Sluchátka ještě nemáte? Co? To dávám mu sluchátka? A jaký máš AirPody? Dvojky, no. AirPody dvojky? Ale jo, OK. Tak jo, jestli mi dáš iPhone, sluchátka i hodinky, tak dostaneš Samsung, sluchátka a hodinky. Komplet. To si ho nečekal, co vám jde jako vlastně? Nejde nám o nic, řekneš no a my jdeme pryč a dostane to někdo jiný, úplně v pohodě. Tak co, jdem do toho? Jdem do toho. Tak jdem do toho. Ale tohle je velká pecka, protože tady máme kluka, jak se jmenuješ? Vilém. Vilém, já jsem Vojta, čau Viléme. Vilém má iPhone, Apple Watche i sluchátka. Vyměníme mu to úplně komplet. Tak jdeme na to. V Palladiu je prodejna Samsungu, kde vám pomůžou přenést veškerý data z vašeho staršího telefonu, může to být iPhone, může to být cokoliv. A zároveň, kdybyste třeba přecházeli z jiného telefonu, nemusí to být iPhone, tak na nový samsung.cz můžete váš stávající telefon dát na výkup a tu cenu si odečíst od ceny nového Samsungu. A plus tam navíc jsou ještě zajímavý dárky a tak podobně. To se když tak podívejte. A teď jdeme přenést pánovi data z iPhoneu do Z Flip 4. Andrea vlastně pomůže s tím přenesením dat a všechno a jediné, co asi potřebuje, takovou chceš barvu. Pán nám dá jeho iPhone a my mu dáme za to Z Flip. Ani nemrknul a rovnou si vzal Samsung. A Martin si vezme Flipa 4. Jakou barvu? Černou Flip 4 a hodinky. OK, máme dalšího pána na holení. A pozor, tohle je super kombinace. Tady Vilém má totiž telefon, hodinky a sluchátka. Vyměníme to komplet. Přenos dat do Galaxy Z Flip 4 byl absolutní hračka. Díky aplikaci Smart Switch od Samsungu můžete přenést všechny důležité data, včetně kontaktů, kalendáře, poznámek, nebo třeba fotek a některých nastavení, ať už z Androidu nebo z iPhoneu. Takže telefon, hodinky, tak ať to slouží. A měj se krásně. Jdeme zjistit, jaký jsou tvoje první pocity z toho. Jo, tak jako dobrý, no. Díky, hezký jako dárek, no. Tak to jo, super, rádo se stalo. Tak ať to slouží a měj se hezky. Díky moc. Čau, čau. Ahoj. No tak jo, podařilo se nám zkonvertovat celkem 4 lidi z iPhoneu na Samsung Galaxy Z Flip 4. Máme tady 4 iPhony, jedny Apple Watche a pak ještě AirPody. S AirPodama asi nic moc neuděláme, tam budu muset něco vymyslet. Ale s telefonama a hodinkama jsme si říkali, že bude nejlepší udělat to, že je dáme na výkup a peníze, které za ně dostaneme, pošleme na nějaký dobročinný účely. Tak jdeme zjistit, kolik za to vlastně zkásneme. No, tak to nakonec dopadlo ještě líp, než jsme čekali. Za iPhony společně s Apple Watchem jsme dostali celkem 26 000. A tyhle peníze teď pošleme někam, kde můžou ještě pomoct. Nebyli jsme si úplně jistí, jakou společnost zvolit, takže do komentářů pod videem jsem připnul několik možností a vy můžete hlasovat, kam tyhle peníze teď kolem Vánoc pošleme. A schválně napište taky do komentářů, jestli byste vy přešli z iPhoneu na Galaxy Z Flip 4, a nebo třeba naopak. A jak se vám Flip 4 vlastně líbí. Já každopádně moc díky za pozornost, tohle bylo dnešní video. Doufám, že se vám líbilo a jestli jo, tak to zapomeňte dát like, sdílet ho a taky odebírat kanál VR na tlačítku dole pode mnou, abyste nezmeškali žádný nový videa. Další videa jsou taky tady a tady, tam se běžte taky podívat a těším se na viděnou zase příště. Tak ahoj.